Takže čau, já vás zdravím u dalšího Men of War Assault Squad. Tentokrát hrajeme za Anglány, opět proti Němcům, opět je to kombat. Zkrátil jsem čas, aby to nebylo tak dlouhý jako minule, což se ani ta bitva se nedohrála kloudně, tak jsem to zkrátil na maximální čas 20 minut, což si myslím, že je takový přijatelnější. A to je hodně městská zástavba tady na té mapě, takže to bude snad akčnější, abyste se tam nenudili. Budeme hrát klasické, jak vždycky hraju, vlastně jako hlavně pěchotu, žádný velký rakve. Tím myslím tanky samozřejmě. A už nám tedy jede tank. To nevím, jestli byl chytrý nápad od něj. A ten infantry. O, antitanko. Autičko. Fajn, tak ale rychle. Stihne utíct. Takže aspoň víme, kde má spawn. Tady na nás jede. Zpátky. Kurně. Vem ten pět. Zdrhej. Tak. Už nic nesem opa. Střílej. Fajn. Naber si nějaký dvě granáty. Nem. Tak to by bylo. A tak to má být. Fajn. Nevypadá to, že by se nějako hodně, že by hrál teďka. Máte ještě tank. Nevím, co chci dělat. Aha, a obrněný vozidlo. Už se kupuje. Takže to vidím, že chlapec hraje zase hodně z technik. Přesný opak mě. Auto tady jezdí někde. Teď to vidím na týpka tady se stanem. Hide and seek. No, opět podepíšeme. Tak pojď. Aha. Už je tady. Fajn, hop. A kulomet. Tohle potřebujeme na kulomet. Kde je druhý typek s pijatem? To je jedno. Vidím to tak, že možná tank budeme muset koupit, já nevím. Jaký. Myslím, nebudeme kupovat tanky z ty nic. Takhle si to natočíme. Takhle. Postav se. Turet. A on to nestihl, chlapec.
Koho pak to tu vidíme? Vidíme to jednoho enemáka. Zkusíme udělat jednu pěknou svinárnu. Koupíme si tohle. Mrtvej, tak. Zuby si rychle snajper a stáhnu. Oh, oh, do prčic. Okay. Teď si koupíme jednoho ty chrudána. Lajčko. Sniper. Jmenuji si vidět tohle. A stáhneme se. Tak. Hop, hop. A stáhneme se. OK, bereme se do té ráže. Musí být rychlovka. Nevím, co je špatně tomuhle kámo. No, vidí se to. OK, on to přežil. Zastřelé. Tak, fajn. Nemůžeme všichni chodit do jednoho místa. Takže se stáhneme tahle. Tohle auto, teda auto. OK, tak auto. Obrněný auto trošku. Odpálíme to každopádně dynamitem. I kdyby to měla být blbá motorkář. OK, malý lak. Dobře, tak jak to. Máme tady pár láků. OK, tady je to plný Němců, tady. My nedělají. To je dost nemilý. Ty bych mohl udělat jednu. Ne, nebudu si kupovat. OK, co to vidím za tank? Co to je? Panzerkampfwagen. Krejka. Vy vidíte tohle zatím jednou. To je v pohodě. Si koupíme snajpera. A já s ním zdržím ještě. Tohle by se šiklo zneškodnit. Takže to vidím na SMGčko. A vás dva stáhneme. Co nedá, to půjde. Tak. A dáme vám jenom... Ne, ne. Tohle. Co to je? Oh. Co ty to je neschovaný? Jo, má to vlastně to. Tak bychom si teď mohli udělat nějaký ten. Nějaký doupě. Dost tady věci. Vytvářej hodnoty. Tak, co tady robíte? No, oni v tom sedějí. Smíjí.
Takže fajn, co se tady děje? Vysunu efekty. Počkat, počkat, to... No, nemám ani nic. Co děláš? G43. Ty mají. Fajn, nějakou akci? Ne. Ne. Fajn. Prohledej to tady. Chceš zabít civilisty, jo? No to nevím, chlapa. Ten někdo mě zabili tohohle toho. Ou, zpátky. Doprčit. Fallschmidt-Jagen. Ty logo. 42. Jdu vás. Přitáhneme sem. A tebe vemem hodně rychle. A dáme. Sumka. Tam oni mě nemohli. Překlopený chlapel. Z koho? A máš to. Kádeva sanus. Jdem pro toho snakra. Vememe mu dýmovnici a nůž. Dobře, munice. A tohle. Tak si nech. Fajn. Tak, co pak tady máme? Posledních 7 minut bojů. OK. Když si tady děláš tohle. To je úplně jak dělaný na partizánskou akci. To je jak dělaný. To je jak dělaný. Fajn. Čím se dává to? Use them. Allah. Zdrhej. Paragány, falšmitiágen používá. Jsem ho doprčit. To je jedno důležité, že jsme zachránili tohodla. Když už do koho mi zabil. SMG Infantry. Sedmičku si podržím. Doprčit si, dobře tam, co tam nebudete.
Zkuste zdrhnout. Teď to vypadá dobře. Sledně. Ještě si lehni. 4 minuty poslední. OK, takže vás máme sem. A možná si vememe. Vememe, vememe. Tulip. Aha. Máš palbu po všem. To ne E. Pojď na lákání. Pau. To by bylo. Tada. Sniper. Ještě. Dva chuligáni malí. Zkusíme ho posunout, teď máme šance, než přijede tank. Pak budeme muset kupovat Centuriana. Jako za Brity. Ty nemá nic jiného nějako. Ty nemá nic dobrýho moc. U tanku. Jako. No, už jde. Už jde. Jsem netočil, že z boku. Jako partizánskou akci, že bychom udělali. Odpálíme mlýn. Utíkej. Utíkej, připadám si fakt. Jako rebel. Lala. Vidíme, máme snajpera. Stále. Tak pojď. Last minute. Last minute. A jo, je tam. Je tam naš tady chvala. Aha, nemůžu se dostat do první pozice. To zkusíme odsaď. Teďka je zkus, najprve. Beru od nejbližšího. Rychle. OK. A stáhnu se. Ne, já to nestihnu.
Takže snad to bude lepší než minulé a zatím čau.